tu zkušenost mám s kafem, to jsem to počítal. Krokou dolů před tou prací, kterou tady odvádíte, a teď nejen organizátorskou, ale i chovatelskou, že se tady to Morava, to Přerovsko, opět vrací do povědomí, Přerov byl za první republiky mekou chovatelství, opět vrací do povědomí toho, že tady je opravdu kvalita. Radek mi to dosvědčí, dlouho sice ve funkci není, ale je v ní velmi aktivní a myslím si, že když se tady potkáme, tak vždycky je na co se dívat. Takže ty děti, které sem přijdou, aby aspoň některých z nich drápkem uvízl některý ten papoušek, králík nebo co, morče nebo cokoliv jiného, aby se z nich stali chovatelé, aby po nás, co už jsme, jak si toho vyššího data vydání, tak aby po nás přišli stejně zapálení, nadšení, odborně zdatní, čestní lidé do českého, moravského a slezského chovatelství. Já jsem strašně rád, že vlastně tato třetí akce, která v Přerově je, se opět vydařila, alespoň organizačně. Počasí už se unavilo, sluníčko už se unavilo. Já asi vím, že vy tady v Přerově už jste taky asi unavení, protože letos opravdu Přerov je hlavní město chovatelství v České republice. Ale za mě, já jsem strašně rád, že ten Přerov tam nezůstal sám. On je poměrně velice organizačně zdatný s tím, jak si dokázal vypořádat vlastně s těmi dvěmi předešlými celorepublikovými akcemi. Dokázal to zorganizovat přes školu a různé věci, ale strašně rád jsem, že tady jsou zástupci dalších, ať už okresních nebo místních organizací přímo z kraje, protože si myslím, že to je to nejdůležitější organizačně, že se tady vlastně dají do kuti lidé, kteří jsou z různých okresů, ale v rámci toho kraje vlastně dokážou zapnout a navzájem si pomáhat. To si myslím z té organizační stránky je obrovský plus a je to vlastně takový výhled do budoucna na ty 4 roky, že tady v tom Přerově nebo vůbec celkově na té střední Moravě, tady na té Hané, se neustále to chovatelství vlastně půjde nahoru. Ono kvalitní tady je, to už jsme se o tom bavili, ale tím, že vlastně ta chovatelská špička se tady bude alespoň u králíků potkávat každý rok, to je obrovský přínos pro tento region. Takže chtěl bych poděkovat nejenom teda panu Kováčkovi, ale i těm ostatním. Předřečníci už vlastně mi ukradli vítězství, tak já jsem rád, že tady ten slovo Přerov, to na ten název města zazněl tolikrát, protože opravdu Přerov nejenom dneska, ale i v dlouhodobě se stává opravdu takovou kovatelstvím, jsem tomu rád. On to vypadalo v minulých letech, taky 5 let zpátky, že to tady úplně umře to výstaviště, ale díky panu předsedovi a celému výboru, tak je asi pravděpodobně teda tady nebyl zmíněn jako majitel tady té části toho prostoru, který nám umožňuje vlastně ty výstavy realizovat, takže díky němu se sem vrací ti chovatelé a za ty králíky samozřejmě za tu možnost pořádání té celostátní výstavy je velmi rád. Město Přerov teda podporuje spíše morálně, teda já chápu, že byste chtěli možná i větší podporu, ale děláme, co můžeme, takže děkujeme, že sem můžeme přijít a zhlédnout. Co se týče vás, vystavatelů, já jsem strašně rád, protože jsem i za to školství, že ukazujete těm dětem ta zvířata. Bavil jsem se s panem předsedou Koláčkem, že je úplně úžasné, že to hodnotící komise je uprostřed, prostě, že každý může přijít a nahlédnout, co se hodnotí. Když opravdu to dítě vidí, prostě ty jednotlivé věci, jak se hodnotí uši, prostě, krční obratle, postavení toho zvířete, prostě to je opravdu to má významné, že se hodnotí někde mimo ten objekt, takže to, že si můžeme, že ty děti nebo prostě, že ti návštěvníci se mohou přímo kontaktovat na té výstavě s hodnotiteli, za to jsem velmi rád. Prostě, protože jsem měl sebou ty děti své a prostě mohli jsme se možná přičichnout tomu. A samozřejmě práce zemědělců nejenom na té krajinotvorbě, kterou samozřejmě vádíte, ale vy jako chovatelé teda vádíte dobrou práci. A doufám, že ještě Česká republika časem bude soběstačná v zemědělství. Dneska to už to není úplně taková pravda,
a prostě vy na to budete mít zásluhu a za tu práci vám děkuji. V prvé řadě děkuji za pozvání, já jsem na takové akci vůbec poprvé, nebo ani ne poprvé, poprvé jsem byl loni v Kojedině a bylo to velice pěkné, milé, jak vůbec ti lidé drží pohromadě. Ty zprávy, které jste říkali, že organizace vyhrála čtyřletou vlastně na bázi toho, že tady čtyřikrát ta výstava bude, si myslím, že je velký úspěch pro Přerov. A jak říkal i pan náměstek, je to důležitá věc pro město, pro propagaci kraje a vůbec vás jako nadšenců v chovatelství, protože když jsem to viděl v tom Kojedině, dneska jsou strašně zvědavý, jak to vypadá tady, tak si myslím, že kdyby nebylo vás a těch běžných členů organizací, tak asi tady takhle sedět nebudeme. Takže děkuju moc. Výstava je to tady krásná, počasí nám zemědělcům přeje, z toho hotelům a návštěvníkům přát nebude. A jak říkali všichni předřečníci, všechno bylo řečeno. Já vám děkuji za pozvání a dám výstava výjde. Já vlastně jako jednatelka krajského sdružení patřím do týmu tady přítomného Radka Novotného a dobře víte, že my jsme organizátoři v podstatě druhé největší výstavy v republice, výstavy Moravia. Letošní ročník výstavy se bude konat 7. 8. prosince. V nejbližších dnech už všichni obdržíte, nebo budeme rozesílat a budeme dávat na webové stránky následně i dochovatelé výstavní podmínky. Myslím si, že plakát na Moraví s těmi základními informacemi už tady běhá asi půl roku v různých médiích i různě formou plakátu na výstavách. Já musím říct, že sama jsem chovatelkou, trošku si teda přihřeju polívčičku, jsem s kuřimi, což pro zajímavost na letošní výstavě mladých králíků naše kuřimská organizace byla nejvíce zastoupenou organizací z celé republiky. Měli jsme tady 8 vystavovatelů a odnesli jsme si 3 mistry republiky a jednoho šampiona. Takže chci říct, že i ten potenciál na tom Brněnsku z hlediska chovatelství je velmi, velmi významný. Tady taková ta menší města ve srovnání třeba s Brnem právě jako je Přerov, tady tím, že tady ta tradice jakási zemědělská stále je, tak ta vaše pozice je z hlediska těch návštěvníků daleko lepší, než třeba máme my v Brně. Tak já vás taky vítám. Já nejsem moc velký řečník, já jsem spíš takový kritik financí a takové věci. Já bych poděkoval výstavnímu výboru za pozvání. Výstaviště Přerov kdysi mělo slávu. Slávu kdysi potom upadla, a teď se to pomalými kroky zase dostává trochu do popředí. Přerov má tu nevýhodu, že ztratil velkou halu a tyto výstavní prostory, které jsou, tak jsou v současnosti malé. Jsou tak akorát na celostátní výstavu mladých králíků. Když si v dobách předešli, když bylo na výstavě 3,5–4,5 tisíc králíků, tak to by ten Přerov by nebyl v ulici. Ta výstava by byla, i když byla pěkně postavená celostátní výstava Mláďat, tak kdyby stály, a protože hala je nízká, kdyby byly ve dvou řadách ty králíci, tak to úplně, ten dojem by byl úplně špatný z toho. Ale je tak, protože v České republice není moc výstaviště, nebo jsou výstaviště, ale někteří nemají zájem, třeba je zavoláte do hospody, tak oni vám řeknou, jo, my vám výstaviště pronajmeme za 750 tisíc, ale musíte si dodat všechny lidi. Jo. Tady je ta výhoda, že ti chovatelé z toho Přerovska to mají za poměrně nízkou cenu ten pronájem. Olomouc má pěkné výstaviště, ale je tam 450 tisíc nájmů a zbytek musíte potom doplatit. Takže ono, abyste nenatahovali chovatele, ono už pro některé už je tam 50 korun na nos. Tam byste museli jít na stovku na klecným, abyste ty peníze dostali na zpátek a mohli ten nájem teda za ty haly zaplatit. Byl bych rád, kdyby se tady do Přerova vrátilo, a tak jak říkal tady Jirka Koláčku, výstava těch strojů, nebo historických strojů. Když ještě tady se dělaly výstavy hospodářských zvířat, to už je všechno pozbourávané, ale my starší si to ještě pamatujeme, tak mezi tím stávají třeba starý kombajn a takový. To tady nevím. Především bych jako chtěl poděkovat členům okresní organizace,
za vytvoření krásných podmínek výstavy. Nebyl jsem tady na Máďatech, ale slyšel jsem ohlasy na tu výstavu. Trošku jsem byl zpočátku skeptický k tomuto výstavišti, k těmto prostorám, které tady jsou, ale je vidět, že lidi, kteří tady tam zapracovali, odvedli veliký kus práce. Jo. Zaslouží si velký poděkování a ve další, především bych chtěl teda popřát kvalitní okresu Přerov. Tendru, který byl vyhlášený ústředním výborem na další 4 roky pořádání výstavy mládě. Že tento tender vyhráli, protože jejich nabídka, kterou předložili, a po zkušenosti letošního roku si to opravdu zaslouží a doufám, že se to jenom bude zlepšovat. Když to vezmu, pan poslanec, všechna čest, je to garant pro nás, pro chovatelství, že někoho tam máme, že za nás ztratí slovo. Ústřední výbor mě velmi zklamal, protože my jsme měli žádost zrovna tak o celostátní výstavu Váďa pro příští rok. Já jsem doufal, že to dají nám Olomouci, protože je to 50. výročí výstavy Mladých králíků a že ta výstava by měla být taková o něco lepší. Já to srovnávám jenom s tím, protože Flora Olomouce jako výstaviště je, když to vezmeme tak, je o něco výš. Pavilon a tak dále prostředí, což mě teda nějak zklamalo, to rozhodnutí. My jsme během 5 let dělali 3 celostátní výstavy Mladých králíků. Já si myslím, že to mělo docela dobrý ohlas. A když byla první výstava na Flóře v Ačku, tak byla hodnocena jako jedna z nejlepších, protože jednak pavilon výborný, zázemí výborný, klimatizace a tak dále, to všechno čistí. Že jste se přiklonili k tomu, že vám Jirka dal velmi dobrou nabídku a nechce po vás peníze, to je jiná věc. Ale jestli Pravoši, je to... No, ty se obracíš na mě, ale měl by se obracet tam. Já vím, že jste to teďka přijel, ale ty sedíš za předsednickým... Já jsem nehlasoval, tam hlasoval. Sedíš za předsednickým stolem, tak si myslím, že 50. výročí by mělo to chovatelství něco znamenat. Jestli dáte jim, Jirko, musíš prosit a tak dále, hned od dneška. Co mám říct, toťka chlapi ti nám musí pomoct, vy pomůžete jim. A slyšel jsem, že teda ohlas na zastupitelstvo Přerova je vždycky dobrý. A přeju si, aby to chovatelství bylo čím dál lepší a lepší. Ale v dnešní době mladých je málo, my jsme všechno skoro, já nechci, děti a starší chlapi, protože když vám řeknu tak, že když si vzpomenu, že na Olomouckém okrese bylo 2500 skoro chovatelů a dneska je tam 340, z toho je tam 18 mládežníků, tak je to velmi bídný. Pokud ten mládežník nemá buď otec, vychovatel, nebo děda, který vede to děcko, já, tak je konec. Protože oni se napřed podívají na nějaký zvířata, zalíbí se jim to, nakonec to dopadne tak, že to musí krmit rodiče, nebo ten děda, nebo tam nějak, protože to děcko, děvčata rozpějí, dívají se po kůlkách a tak dále, nebo počítače a tak. To je, dneska je těžká doba. Já bych to vzal z té druhé stránky, protože my jsme vlastně tady ta vůvozovka levná pracovní síla. A celkem to na nás to zvisí. A řeknu to tak, v době, kdy slovo zemědělství je v Česku zbrané jako sprostý slovo, jo, tak buďme rádi, že nějaký ty děcka vůbec na tu školu jdou. A v současné době třeba situace je taková, že v loňském roce jsme měli 20 prváků provozářů, ale to máme 4. Protože prostě ta atmosféra v té společnosti je tak proti zemědělství zaujatá při současné hysterii, při likvidaci hrabošů a podobně, že tam před 10 rokama nějaký dement v Chomoutově u jezera vysypal pytel z Tutoxu, otrávilo to racky, že tak doteďka se to vytahuje a prostě dělají se ze zemědělců největší špiny v republice, což je úplná tragédie a potom je problém ty děcka k něčemu přesvědčit. Takže buďme rádi, že aspoň těch pár děcek máme, které jdou, prostě mají o to zájem a něco pro to dělají.
chci teda taky omluvit třeba, že tu nemáme ty koně, jak je psáno v programu, protože příští týden děláme vlastně zkoušky jezdecky, protože máme zaměření chovatel koní jezdec, že a tak jak je řidičák na auto, tak je řidičák na koně a vlastně žák, který absolvuje tyto zkoušky, tak potom má maturitní vysvědčení chovatel